Upíř z Nosferatu, doopravdy upíř z Nosferatu. Míra Janota asi netřeba představovat, ale já to přece jenom trošku zkusím. Mistr Evropy v rally historických automobilů, mistr České republiky. A Míro, z Porsche titul byl taky nebo nebyl? To bys mě musel teďka opravit a srovnat. Jeden rok se nám to povedlo, jeden rok 2017, takže tam máme i z Porsche jeden hezký zářez. No a jsme vlastně v tématu, bavili jsme se, ty jsi řekl Porsche, já jsem zmiňoval historický auta a ty máš za sebou hezkou dlouhou kariéru, která byla nejdéle spojená se závoděním s historickými vozy, kde si asi dosáhnul svůj největší úspěch. Tak na to trošku zaspomínej, tady na tu kariéru v Hájek Rally týmu. Tak se Stěradem samozřejmě jsme vyjeli v roce 2009, kdy jsem byl ještě mechanik a po jeho úrazu nohy, tak samozřejmě jsem měl to štěstí přesedlat a být z mechanika jsem se stal zároveň jezdcem. A ten rok dopadl dobře, kdy ten Stěrad hezky, Míro, když vyhraješ, pojedeš další závod. Tak jsem se snažil, vyhrál jsem závod, tak když ještě vyhraješ, tak takhle jsme šli od závodu k závodu a bylo to vlastně hezká série, která vlastně až rozhodnutí sportovních komisařů, nás vlastně ten rok jsme neměli titul v úvozovkách, ale naopak nás to nakoplo a od roku 2009, to byl rok 2009, v roce 2010 jsme vyrazili do Evropy. Do Evropy s Pavlem Stráským, spolujezdcem. A to bylo trošku něco jiného, než na co jsi byl zvyklý tady z českých luhů a hájů. Tak to bylo úplně něco jiného, protože tady jsme si mysleli trošku o sobě, že něco umíme a to byla teda tvrdá sprcha, ale myslím si, že jsme se okřesali, bojovali jsme první rok, bylo to velice náročný a nejvíce nám, co nám pomohl, byl Honza Možnej, manažer, který vlastně po sportovní stránce nás jak tým, tak jako posádku, tak nás dál, jak se říká, do latě a díky němu samozřejmě to mělo velký progres. A ten vlastně skončil v roce 2011, kdy jsme s Pavlem Dresslerem vlastně udělali ten titul a Pavel šel do Škody, takže do Škody Motorsport, takže samozřejmě to asi nejvíc. Takže si pro Honzu Kopeckýho vychoval docela slušného spolujezdce, řekněme. To nemůžu vyříct, to nelze. No ta Evropa, asi největší úspěch určitě zisk titulu mistra Evropy, krásný předávání cen v Remeši, který jsem si taky tehdy s váma užil. No krásný. Ta atmosféra, která při těch závodech byla, když jsi startoval na Sanremu a teďka kolem tebe startovaly ty velikánský Porscháky, Lancie, a pak začali jezdit ještě novější, rychlejší auta. Jaký to bylo pro tebe, řeknu, kluka z vesnice od Příbramy? Tak jak říkám, z začátku jsme tam dostávali tvrdě na frak, ale díky tomu, že ten projekt byl tříletý, tak už vlastně druhý rok už jsme dokázali s nima nějakým způsobem držet krok a ta atmosféra, ta je prostě do konce života. To prostě si troufám i se Stěranem, když si občas zavoláme, tak to je tak silný, tak emotivní, a to se musí zažít, jsem rád, že jsem to zažil a prostě to nám samozřejmě nikdo nevezme a to je i moto, proč jakoby i v životě se člověk, že mu špatně, není mu každý
v životě je dobře, jak se říká, a také jsme si to užili, mám sílu, jdeme dál. A ty jsi se potom z závodění, řekněme, trošku stáhnul, začal si podnikat, začal si budovat svoji dílnu, kde připravuješ sportovní auta, ale tyhle ty žlutý kadety, před kterým momentálně stojíš, tak ty jezdili dál a seděli v nich jezdci jako táta, otec NG, ano. Tomáš NG, Břeťa NG, Marku Allen, Juha Kankunen. Jaký to bylo dělat mechanika nebo připravovat auta pro takovýhle borce? Tak to byla samozřejmě jejich velikosti obrovská nostalgie, velká úcta, takže samozřejmě bylo to sosnový a to jsme si to užili jako náhrabně a to, přiznám se, že už to šlo trošičku mimo mě, protože to stírat už jakoby to byla jeho spíš soukromá aktivita, já jsem se tam zúčastnil už jakoby spíš jako host, ale i tak to bylo prostě hrozně taky příjemný, hezký, že kolem toho se udělalo si myslím hodně hezký práce. Do rally jsi se vrátil, řekněme, a vrátil jsi se hned ve velkém stylu. Začal jsi sedlat Porsche a hned GT3, jestli se nemýlím, to správné označení. Velký, rychlý auto, který do té doby dokázal krotit snad jenom Vašek Pech. A ty ve dvojici s Petrem Novákem jste do toho auta sedli a začali jste závodit. Jaký to bylo? Samozřejmě díky Petrovi Novákovi to, jak by to samozřejmě nešlo, jsme se taky od srdce zbláznili, pojďme prostě se svíst, tady je Porsche a první závod nedopadl zrovna nějak šťastně, že z toho auta moc nic nezbylo, ale jeli jsme dál a vlastně máme odjetej krásně několik sezon, vlastně 16, 17, 18, 19, takže Porsche už jsme něco nakroutili, jak se říká, a Porsche má prostě svoje, jestli to můžu říct, koule. A prostě... Tady můžeš, tady nejsme v televizi, tady můžeš mluvit hezky. A prostě je to fakt auto... Zabiják? Doopravdy upíznu sferatu. Nic se o tom jiného nedává, já to obrovský kouzlo, ten zvuk toho motoru, ten projev. A je to dětský sen, když jsem vždycky záviděl prostě jako... hezky, příjemně, ty velký kitkáry, ty velký kity, tak prostě Štofa, Sibera, všechno, tady samozřejmě velký jména. A já si troufám říct, že tohle monstrum, že to je jenom za dokolka, tak to jakoby, že jsem měl čest se taky svést ve sekvencí a s takovýmhle monstrem, takže to prostě pro mě hrozně znamenalo a hrozně znamená, ale nicméně Porsche nás teda vychovalo, to je Němec, to nám teda narovnalo život, protože to je, já jsem Němec a ke mně se musí přistupovat německy, přesně, tvrdě, jízdní styl, prostě příprava před závodem, po závodech, všechno prostě nejde, je to hezký, takže Porsche nás teda narovnalo, jak životně, tak jezdecky, hezky. No ale aktuálně stojíme opět před kadetem, je to kadet CGT, Ečkovej. Ano. A s tím vzácným 16-ventilovým motorem. No a ty jsi se s ním už letos ukázal na dvou kopcích. Ano. No a mám takovej dojem, že to znamená, že Míra Janota znova usedne tady do toho krásného historika. Tak samozřejmě ke konci minulého roku jsem chtěl Petrovi udělat radost, tak jsem ho požádal, říkám, pojďme se svíst, byl poslední podnik Českomoravského poháru Kroměříž. Pojďme se svíst, ať ti ukážu taky ten život trošku jinak barevnej, že jsme znali pouze Porsche, takže se přiznám, že Petr byl trošičku takovej nesvůj, ale dopadlo to nad mý očekávání, kdy ten potom po závodech, prostě, jestli to můžu říct, Míro, to auto je krásný, jede jenom 170 a nechce nás zabít, tak jako pojďme s tím, takže začala už ke konci roku ta myšlenka, že pojedeme dál s Oplíkem. Já jsem měl vlastně hodně prostoru na přípravu, takže jsme to auto celý zrepasovali. Tomáš Fuchs, motorář, udělal motor, tentokrát teda žádný rezervy. Je to kladivo. Rezervy, protože samozřejmě člověk trošku zestárnul a rezervy, hlavně na břiše zestárnul a žádný rezervy, které byly použity na té Evropě, se vlastně už
už tam nic není, takže posunuli jsme ho na maximální možný level homologace, takže jsme ho vlastně omladili, takže nepojedeme rok 75, ale 84 dle všech homologací a FIA. No a těším se, otestovali jsme ho teď na dvou kopcích tady místního Edacupu, auto jede rychle a teď otázka, jak se s ním popereme my. A ta změna v té homologaci, dá se to nějak ve stručnosti popsat, kam se to auto dostalo výkonově, vlastnostma, co je nejzásadnější? Nejzásadnější jsou brzdy, kdy můžeme použít velký kotouče, velký brzdiče, vepředu i vzadu a potom těch změn je malinko, ale myslím si, že ten výkon je tam určitě kolem 240 koní. Nemáme to změřeno, ale jede to náradně. A takže to byla nejslabší článek toho auta, že nešlo prostě s tím jet dlouhodobě rychle, protože ty brzdy, ty bubínky se prostě unavily a člověk mohl udělat čas tak maximálně 5 až 7 km dlouhý RZ-ty a potom už to vlastně nebylo vůbec řešitelné. Jak se těšíš na tu konkurenci, která teďka mezi historikama je? Jezdí tam velký, čtyřkolky, turbovaný i další krásný auta. Tak, já jsem samozřejmě, že ten historik prostě pokukoval furt, když jsme jeli s Porsche, tak prostě ten historik, ten pohár, prostě to, jsem se v tom narodil a to se prostě nezapomíná, tak jsem furt pokukoval, viděl jsem, že právě Portei jsem si pořádně to, jak se říká, prošel, takže tam naskočili veliký, silný, hezký auta a samozřejmě ty Cosworthy tam vládnou a takže uvidíme, jak to bude. No. Ale budete chtít pozlobit trošku? Určitě budeme chtít pozlobit a to je takový zdravý jako sport. No. Kolik to auto má kilo? To je taky taková hezká... 928 kilo. Takže všechno, co je míň jak tuna, je v pořádku. No, takže docela to teď i na těch kopcích to poměrně jsme to hezky otestovali a jsme, budem říkat, že připravený, takže těšíme se na Bohemku. Míro, my se taky těšíme, já ti pro tuto chvíli děkuju. No a já si myslím, že bychom se měli zeptat na pár slov i tvého spolujezdce. Děkuju. Tak spolujezdec Míry Janoty, Petr Novák. Petře, ty seš automobilový nadšenec a ty si k Mírovi Janotovi nesednul jen tak. Ty máš za sebou účast v závodech, hlavně na okruzích a na kopcích s Poršákem a proto si se vlastně možná vedle toho Míry Janoty odstl. Tak nám řekni, jak to bylo. No, s Mírou nás vedla dohromady víceméně náhoda v tom, že já jsem byl součástí manšaftu, který jezdil jednak amatérský okruhový závody Carbonia Cup a jiný a taky kopce Feda Cupu a ten manšaft se nějak malinko musel změnit svoji strukturu a nebyl tam pro mě mechanik, tak jsem hledal prostě, kde bych se tak jako s tím autem, měl jsem GT3 tenkrát, s kterou jsem to jezdil a našel jsem tady tenkrát ještě ve společnosti Lukáše Karhana Míru a tak jsme tak jako si padli, myslím, docela do oka a začali jsme teda Míra mi tenkrát vzorně připravoval, protože on je především geniální mechanik, takže mi vzorně a geniálně připravoval to Porsche. Odjeli jsme ještě pár okruhů, měli jsme kapový, mezi tím jsem teda přesedl na kapovou 997, kterou dodnes teda máme tady. No a jezdili jsme okruhy a já jsem potom bohužel kvůli zranění pravý nohy se rozhodl, že toho v zásadě musím nechat, protože prostě okruhový šofér s paťavou pravou nohou není dobrý šofér. A tak vlastně vznikla idea a říkal jsem si, že by i bylo fér, kdyby prostě Míra za to, že mi vlastně tak strašně dlouho a fakt jako přátelsky a báječně budu říkat, mě provázel a dělal mi mentora takového motorsportního, tak že by bylo fajn a viděl jsem, jak on pokukuje prostě pořád po tom rally, jak jsme řekli, hele, co kdybychom teda zkusili to auto nějak upravit a předělat ho prostě a jeli teda rally, no, jemu se rozsvítily oči a samozřejmě neštěstí bylo hotový, takže takhle to celý vzniklo, ta první upravená GT3, s kterou jsme v sezóně 2016 vlastně jeli, ta skončila neblaze, když jsme se s ní učili jezdit, byl to teda typ 996, který měl opravdu aerodynamické vady a chyby,
Takže ty nás potom stály jednu havárii, kterou to auto nepřežilo, a pak jsme teda vlastně šli do té 99 bičky a postavili jsme to auto z gruntu. Mezi tím samozřejmě díky pánům z autoklubu taky tahle ta kategorie vůbec začala existovat pod tlakem teda trošku, a pod, taky pod tím by bylo vidět, že jedou velký kluci jako Lenca Pech a ostatní, takže vlastně jsme mohli už vstoupit do nějaký, nebo začít tu kategorii jezdit. Takže takhle vlastně jsme se objevili s tím autem v rally. A Petře, když ti to Míra v tom rally takhle hezky ukázal s tím Poršákem, neříkal jsi někdy, teď bych si to měl zkusit já za tím volantem? No, v zásadě neříkal, protože já z toho kruhového ježdění a z toho kopcového ježdění vidím ohromný rozdíl. Dovoluju si říct, že prostě ty rallyoví šoféři jsou největší machři, protože kromě toho, že udržejí to auto v adhezi, tak umějí pracovat i s tím autem i mimo adhezi, a to já prostě s těch kruhů umím jenom strašně málo. Takže pro mě by to znamenalo prostě vlastně začít úplně od nuly, a říkal jsem si, že asi možná spíš budu platnější jako ten pravej, či teda ten pravostranný člen posádky, to znamená, že se naučím dělat mu midfáru. Přece jenom o tom ježdění už jsem něco věděl, a tím pádem jsem uměl i trošku třeba to auto nějak číst a tak, takže myslím, že takhle to celý vzniklo. Je to asi dobře, asi bych byl vlastně špatný šofér a určitě bych nemohl pomýšlet na nějaký umístění třeba v mistráku nebo tak. Teďka si sednete do historického auta spolu s Mírou. Těšíš se na to, na tu partu lidí, která tam je, a na ten styl toho závodění? Těším se na to. Rally je právě nazýváno královna motorsportu. Prostě ta atmosféra je báječná. Prostě samozřejmě je to vyčerpávající. Musím říct, že já, když jsem do toho skočil jako čistý amatér, tak samozřejmě jsem naznal, že opravdu to vyžaduje ohromnou přípravu. To rally samozřejmě je dlouhý trénink vždycky, dlouhá práce v dílně a pak dlouhý trénink, a ten race je vlastně jenom ta třešnička na dortu, ale je to samozřejmě krásný a toho člověk se tam opravdu vyzávodí do sytosti a s tím Porschetem, až to bylo teda opravdu vyčerpávající. Petře, já ti moc děkuju, užij si to v historiku. A myslím si, že Míra Janota ti předvede, že i s tím historikem to bude hezký a hodně zábavný závodění. Díky. To částečně předvede a já se na to moc těším. Díky. Taky děkuju.